hodnost. To je generál poručík. Tři ty frčky, tři ty hvězdičky, generál poručík. Plukovník. Plukovník. Generál major. Přisaháme při všem, co je nám svato, a v plné shodě se svým svědomím a přesvědčením, že svých vojsk neopustíme, ale i životy své ochotně dáme na ochranu vlasti a za její svobodu. Přísaháme, že budeme druh druha milovati, k sobě věrně státi, v nebezpečí se neopouštěti, ale až do konce se brániti tak, jak nám káže mužná čest a svědomí povinností občanských. Tak přísaháme. Tak přísaháme. Tak přísaháme. Tak přísaháme. Paní režisérko, to víte, že se cítím jinak. To se cítí každý strejc tamhle na vesnici, když si veme uniformu hasičského sboru. Cítíte se nějak tak důstojně, bych řekl, víte, prostě narovnáte se, víte. Zůstáváme ve mně pořád kus toho vojáka. Každýho chlapa i hrbatýho to narovná a každý vypadá lepší. No je to prostě jiný pocit, úplně jiný pocit. Já jsem měl vynikající rodiče, opravdu. Táta byl veliký vlastenec, veliký odbojový činovník za Německa. Takže já jsem byl vychovávaný v takovém duchu masarykovským, vlasteneckým, sokolským. Když došlo k záboru protektorát Bemenutmerem, zastavili nám studium na reálce a celý náš ročník totálně nasadili do takzvaného Luftschutzpolizei a vycvičili nás hašení, naučili nás zkrátka hasit. To bylo těsně, než začaly nálety na Plzeň. Tady byly dost takový, bych řekl, ostrý ty nálety, hlavně Škodovka to dostala, že na plný pecky. Když se všechno uhasilo, říkám, bylo nám 16-17 roků, tak jsme odstavili agregáty, dostali jsme krumpáče, lopaty a tahli jsme mrtví. Takže byly to pro nás nejenom fyzicky namáhavý, ale i psychický takový nárazy, že jo. Pro mě to byla příprava na ten tvrdý život. Můj otec, jak jsem říkal, jako veliký vlastenec, rozhodl, ty půjdeš do vojenské akademie. To bylo když za první republiky, já to ještě pamatuju, kde Sedlák měl 4 syny, první, nejstarší, zdědil grunt, druhý, ty budeš knězem, třetí, ty budeš důstojníkem. To byl takový obolus národu, to byl takový to vlastenecký stát, pro nás něco dělá, my jsme povinni taky něco mu odvést, jo. Tak já jsem konkrétně sloužil jako poručík dělostřelstva. Půlka dělostřelstva byla hypomobilní, to znamená tažený koňma, takže jsem dostal 60 vojáků a 60 kobyl. Kanony, minomety. A dělal jsem velitele dělostřelstva pěšího pluku 48. Já dělal průzkumy palebných postavení, pozorovatelen. Jsem chodil po patnicích. Pohraničních. Já jsem v baterii neměl jednoho, který by miloval komunisty. Ty kluci vojáci říkali, pane poručíku, pojďte s drhnem. Nebyl problém i s těma kobinama, s tou baterií přes ty hranice. A říkám, chlapci, když každý zdrhne tady odsaď, tak za chviličku budeme sovětskou gubernií další. Tady je třeba něco dělat proti. Takže jsme se dohodli, že uděláme něco proti tomu, aby tady moc nezakořenil ten režim. Jenže netrvalo to dlouho. Velitel praporu v Pelhřimově, to byl náš prapor, našeho pluku, byl major Válek, můj kámoš, byl to západák, no a najednou ho zatkli. Tak jsem si říkal, no tak to je ztracený. To znamená, že postupně dojde na nás na všechny, že jo.
Tenkrát nebyla zadrátovaná ještě republika, nebyla zamilovaná. Plazil jsem se asi 5 hodin terénem, že aby mě někdo nerafnul. Tak jsem došel k tomu kanálu podle špeciálky, říkám, je to fajn, 100 metrů, Rakousko. Skočil jsem do toho kanálu, tam tak potůček, že se napiju, no a jak jsem nabral vodu, tak zezadu stojí ruce vzhůru. 2 esenbácí ze psem s očákem. Postaráme se, aby výkon spravedlnosti napříště posiloval bezpečnost naší drahé vlasti, upevňoval její lidově demokratický ráz a ochraňoval klid a spokojenost všech poctivě pracujících lidí. Odsoudili mě, měl jsem návrh trest smrti provazem. Nedali mi ten provaz, dali mi 18 roků těžkého žaláře. No a bylo mi 22 roků a samozřejmě, že jsem nevyskal, neskákal jsem. My jsme říkali, ono to praskne. To říkají jinak zprostě, že jo, ale ono to trvalo ještě 40 roků od té doby. No ale byl to můj osud. Dneska si jasně uvědomuju, že jsem to měl načárovaný. On si ten Kristus podá každýho, víte? A kdo ho je neoblomnej, tak si ho podá takovouhle tvrdší cestou. Já toho dneska nelituju. Pač pro mě to byla skutečně škola života. To byla univerzita. Za 3 univerzity. Teď mi vrazil do nějaký cely, tam bylo asi 12 chlapů, jako v hrobce. Posmutnělí všechno, jo. No byli to lidi, kteří byli čerstvě odsouzení k nějakým trestům. 4 vrazí tam byli. No a teďko tam zezadu vyskočí človíček, malej, a roztáhl ruce, tak pojď chlapče mezi nás. Radost, smál se, srdce na dlani. Byl to páter Ondřej. A věřte nebo ne, ten večer, všichni, jak jsme tam byli, včetně těch vrahů, jsme se s tím Ondřejem modlili Otče náš. Tak tady na té centrále jsem prožil první Vánoce v kriminále. Vyhnali nás sem, za každý dne katr se postavili s kulometem a nějaký syn generála, já už dneska nepamatuji, jak se jmenoval, byl to zpěvák, dobrý zpěvák, nařídil mu zaspívat vánoční píseň. Zpíval Tichou noc. Já když si vzpomenu na první návštěvu na Borech, kde jsem se s našima vlastně přes rok neviděl, ty hajzlíci mě ostříhali do hola, žiletkou mě oholili lepku. Bílou jsem měl, teď ty velký už, a 14 dní mě neholili. Takhle mě ty mámě předhodili. Máma, to je snad pro každýho takový, bych řekl, aspoň doufám, teda pro každý takový nejzásnější člověk, protože ta vás plodila, ta vás porodila, ta pro vás žila a aj do pekla by za váma šla, že jo. Na podzim v 50. roce jsme drali peří na Borech. Nebyla tam dobrá situace, protože půlku před popravili píku na smetišti v jednom tom rohu. Šafarčík, tehdejší ředitel věznice, při raportu mě dal 14 dní korekce. No a tady to nebylo dobrý, až 2 dny žádný jídlo, 3. den poloviční, 2 dny žádný, 3. den poloviční. Víte, dneska je to zmodernizovaný. Tenkrát byla hliněná podlaha, nebyl tady žádný záchod, teď tady mají aspoň takovýhle šlapací záchod. Mají tady jakoby betonový lůžka, to byla holá podlaha a nic. Tady vládnul neomezenou rukou nějaký strážmistr Brabec, hezký kluk, mladý, 28-letý, ale byl sadista. Musel jsem zkrátka zvednout kabátek, spustit gatě a vystrčit nahý tělo proti dveřím. No a jak na něj koukám takhle, tak on z nohavice na kramličce měl pověšený bejčák, vevnitř, že nebyl vidět. Jo? No a vytáhl ho a začal do mě třískat, ale pořád do jednoho místa.
A jakož jsem viděl, že je sadista, čím víc ten dotyčný řval a prosil, tím víc do něj, a on se ukájel přitom, jo. Říkám, byl to hezký chlap, jo. Tak jsem si říkal, kdyby si mě zabil, kamaráde, tak ze mě hlásek nedostaneš. Dal mě 25 ran. To víte, už při třetí ráně kůže už se odevře, že jo, a on to mrskal do toho. Pak přestal, odešli, zabouchli. Tak takhle jsem, to je moje vzpomínka na plzeňskou korekci. Na podzim 50. slyším jména. Kutovašer, Pešek, Nosál, Janoušek, jména samých generálů. Pak přišly jména plukovníků. Asi 60 jmen, pak slyším Hruška. No a já vylezu na tu chodbu, no a jak na to tak koukám, sami starší chlapy, z 90% hrdinové z druhé světové války. Tak říkám, uniformy od krve, každý měl některý na obou stranách to vyznamenání, ty stužky, že jo. Plukovník Knop, dukelský hrdina, že jo. Hynek, taky hrdina, svobodovec. Tak si říkám, co tohle to musí být za režim, když takhle ponižuje, mučí, zabíjí ty nejkrásnější lidi z našeho národa, že jo, ty nejvzácnější jednotlivce. Co to musí být za strašný režim, no. Leopoldově, ředitel věznice nás přivítal. Tady je pro vás likvidační tábor, tady chcípnete všichni. Hned ten první den s náma zacvičili tam. Přískokama, plížením, kačením, pochodem. V noci, po ruce na dece, rozsvícená žárovka. Jakmile zhasnu, vyskočíš a budeš dělat dřepy. Tak to šlo furt okolo. Celý ten rok jsme neměli žádný dopisy, žádný návštěvy, žádný vycházky. My jsme nevylezli z té cely. Bez práce, bez čtení, bez všeho. Naše rodiny byly přesvědčeny, že nás odvezli do Sovětského svazu. Nebo že nás likvidovali. Tam denně se 2-3 z našich řad pokusili o sebevraždu. V té beznaději rozbil okýnko, přeřezal si žílu nebo tepnu, rozlámal žíci v bláhové naději, že ho někam převezou. Nepřevezli, tam ho nechali stípnout. Celý rok žádný ošetření. Až když umíral někdo, pak zavolali doktora. Jo. Druhý transport, který přijel do Leopoldova, byl transport kněží. A víte, co byl první úkol nebo první práce pro tenhle transport? Že museli zbourat ten kostel nádherný. No a bachaři před jejich očima stříleli do oltáře, do těch soch, do těch hábitů, zkrátka, aby jim ukázali, že oni teďko jsou nahoře, že oni mají moc, jo. Všichni ty západní oficíři a i ty východní důstojníci říkají, seš důstojník, jakmile najdeš díru, je tvojí povinností zdrhnout zkrátka. Každýho, kdo se pokusil o útěk, když ho chytli, tak většinou ty lidi stloukli, přinesli ho do kovárny a v kovárně ho zakovali do řetězů. Tak si představte, že ty kluci byli 24 hodin každý den, 12 měsíců do těch řetězů zakovaní. To dělal ve 20. století Čech Čechovi, bratr bratrovi. Franta Pospíšil dělal ilegálně samozřejmě venku za barákem v leže mši svatou pro 4-5 lidí. Chleba jako oplatky, že jo, kvašený hrozinky jako víno. No a říkám Frantíkovi, co myslíš, bylo by možný, abych byl pokřtěný? Jsi schopný nebo máš právo? Mě mu říká, samozřejmě. Potom při takové bartolomějské noci zazvonili, to bylo za křiku, za mlácení a kopání. Zbalte všechno na chodbu. Takže Franta znal už situace. Na té chodbě říká, hele, už se neuvidíme, já tě pokřtím. No a já jsem si tehdy slíbil, jestli přežiju,
moře kamarádů nepřežilo, hlavně ty 50. roky, že jo. Že jednou, až se vrátím z té tátovo zahrady ovocní, bych udělal takový areál pro ozdravení duše. Pač já tvrdím, že náš národ má nemocnou duši. Původně to měl být památník obětem komunismu. Pač ten bejčák komunisticky jsem poznal na vlastním těle. Takže potom, když jsem si uvědomil, že s náma seděli hrdinové z druhé světové války, jo, tak jsem to změnil na památník obětem zla. Bohužel zlo bylo, je a bude. Či i ty oběti vždycky budou. Takže proto ve formě křížové cesty. No, nemusíte být stichá, to jako nejsme, nejsme v kriminále. Dobrou chuť. To byla moje nejvyšší touha, něco konkrétního dělat, nějak se zasloužit o to, aby zmizeli ze scény komunisti, že jo. Takže to je ta největší zločinská organizace, jaká mohla kdy existovat. Nesrovnávám to s fašistama. Tvrdím, že jsou horší než fašisti. To je řád Tomáše Garrigua Masaryka za obhajobu lidských práv, demokracii a vytvoření té zahrady meditační. Do dneška jsem se nenaučil nepřítele milovat. To bohužel zatím neumím. Bojoval jsem 10 roků s nenávistí, než jsem se jí zbavil. Ale po těch 10 letech se mě to podařilo a můžu každému doporučit, to je nádherný pocit, když se zbavíte nenávisti. Byť se mi dostalo jíti přes údolí stínu smrti, nebuduť se kteří už jsme jaksi věřili, to byly momenty, kdy jste toho Krista cítil vedle sebe. Kdy jste si mohla až šáhnout na něj, bych řekl, jo? Že se s ním mohla povídat, rozprávět. A to člověk jaksi posiloval, to jen to. A de facto v rovině ducha jsme byli svobodní. I když jsme byli týraní, mučení, hladoví, že jo, v beznaději, ale v té rovině absolutně svobodní. No tak to je slepecký budík, který jsem dostal od jednoho známého, který ho našel vyhozený na popelnici, dal ho spravit a věnoval mi ho. Tak já se teprve zaučuju, jak se s tím manipuluje. Můj otec byl aktivní důstojník, ještě sloužil za Rakouska jako důstojník. A maminka byla taková velice silná osobnost, dá se říct, že byla takovou hlavou té rodiny. Já jsem se narodil ve Vídni, protože otec, jak to tenkrát za Rakouska bylo, tak vandroval po těch posádkách, takže každý z těch sourozenců se narodil někde jinde. A chodili jsme všichni do Sokola. Člověk tam se naučil takový určitý vlastenectví, ne nějaký takový to hura v angličkářství, nic takového, ale určitý vztah k tomu národu, k té vlasti, což se potom projevovalo v tom odboji, když byla ta okupace. Většinu z těch kluků, kteří prošli tím Sokolem, nás nutila něco proti tomu dělat. No, proč jsem se stal vojákem? Tak jednak otec byl voják, starší bratr je voják, že? Tak rodiče si řekli, že půjdeš rovnou na vojnu a já jsem udělal maturitu v 17 letech a šel jsem na vojnu. Vždycky ta armáda v té historii vždycky byla tak nějak něco trošku výjimečného. Ten důstojník, aby dokázal tu jednotku, které velí, poslat někam, kde jde o ten život. A aby naopak zase ty lidi, kteří jsou mu podřízeni, aby mu věřili.
Když já jsem narukoval, to bylo rok 1935. Bylo to těsně po krizi, to byla jedna věc. A druhá věc byla, že už to Německo, to už tady byl Adolf Hitler, že už se to Německo připravovalo. A čili ta armáda se tenkrát rozšiřovala, vyzbrojovala a připravovala na ten eventuální boj. A já považuji tu mobilizaci za takové vzepětí toho národa, kdy ta armáda byla skutečně připravena bojovat a obětovat se a kdy ten národ si té armády vážil a byl na tu armádu pyšný. To je něco, co teďkon schází. Když přišel ten Mnichov, tak přišlo obrovské zklamání. To bylo hlavně v těch pevnostech, kde prostě tam bylo odhodlání zemřít, že a teď najednou to všecko padlo. Že? Já jsem si uvědomil, že moje povinnost je bojovat a byly dvě možnosti. Buď se zapojit do nějakého domácího odboje, anebo se snažit utíct. Poslouchali jsme samozřejmě nějaké ty zprávy, ten Londýn a tohleto všecko, tak jsme věděli, že po vypuknutí války, že se formuje naše armáda nebo naše jednotka v jižní Francii. Ta cesta přes Polsko byla uzavřena a byla jediná možná cesta, teď se tomu říká balkánská, to znamená Slovensko, Maďarsko, Jugoslávie a tak dále do Sýrie a do Francie. A tam jsme takovým velkým obloukem přes Atlantik jeli do Anglie. Nás potom všecky, nebo téměř všecky, těch, kteří se přihlásili k těm Angličanům, vytáhli a poslali na východ do Sovětského svazu, ty naše jednotce. To právě začínala Dukelská operace. Čili my jsme se dostali z toho transportu přímo na frontu. To byl celkem, jako dal by se říct, masakr. Tady jsou nějaký vysypaný. To jsou nějaké blbosti. Jo, se sami. No tam je válečný kříž, je tady někde, takhle. Pak je tady Řád Slovenského národního povstání, myslím. Pak je tady medaile za chrabrost. Pak je tady pamětní medaile, protože jsem byl ve Francii, v Anglii a v SSR, tak tam mám ty tři štítky, jo. My jsme si představovali, že to, co jsme vykonali, že je dostatečné, aby jsme měli zaručenou nějakou kariéru a to najednou se zlomilo, najednou tohle to všechno padlo. Neplatilo to, co jsme někde obětovali nebo udělali, ale platila příslušnost k partii, to bylo důležitější než cokoliv jiného. Já jsem byl začen tak, že generál Ressel si mě zavolal a že mám jít asi na 14 dní na nějakou štábní cestu, abych se na to připravil. A že o tom nemám nikomu říkat. Ve 3 hodiny předjel Tatraplán, já jsem tam do něj vlez a přijeli jsme na Prašný most a místo doleva na Kulaťák jsme zahnuli doprava, odvezli mě do domečku a už jsem byl v bání, že? Tam mě převzal ten známý Pergl, tak když mě vedl po těch schodech, tak tam na ty podestě byla taková tabule dřevěná a tam měl takový pomůcky všechny, pouta různý, důdky a takový všechny věci na mlácení a tak mě jako na to významně ukázal, abych věděl, o co se jedná. A teď mě šoupnul na tu jednu celu, tam byly samopasly. Já jsem viděl z okna zeď Lorety a slyšel jsem samozřejmě to tisíckrát pozdravujem tebe z Lorety. To jsem jaksi poslouchal se zalíbením a měl jsem takovou chuť vždycky si to poslechnout nějak z jiného prostoru. Tak já jsem o žádné trestné činnosti si nebyl vědom, tak jsem neodpovídal podle jejich gusta. No a teď to šlo, těch 9 dní a 9 nocí bez přestání. Vždycky mě jenom poslali na tu celu, abych tam zblajznul ten snídaní nebo v oběd nebo večeři a jela to dál.
Občas jsem dostal nějakou facku, nějakou ránu pendrekem, ale celkem už mě nemlátili tak, jak se to dělalo dřív, jak někteří ty kluci vypovídají, že je zmlátili prostě v dece od nesvíň a hodili tam na celo a ty spoluvězňové se tam o něj starali. Tak to už tenkrát nedělali a zřejmě tohle to byl takový vědečtější způsob výslechu, to nespání. No a když ten výslech trval asi tak 4 dny, tak já jsem si nějak uvědomil, že mám 2 možnosti. Buď budu tvrdit, že jsem nic nedělal a nevím, jak dlouho tohle to vydrží a jak skončím, anebo jim něco řeknu, co chtějí slyšet a nějak tohle to skončí. No tak jsem, jak se přiklonil k té druhé eventualitě, tak jsem jim tam něco vypovídal podle těch jejich představ. Napsali se sáhodlouhé protokoly, to se všechno podepisovalo, že jo. A po těch 9 dnech, 9 nocích to skončilo. Nechali mě vyspat a já jsem to odvolal. A začalo to znova. 2x brandy za stávka. Za 12 korun. Ano. Obdivuji, jestli to někdo vydržel. Dejme tomu za ty války od gestapa tohleto a neřek něco. Dál se třeba umlátit, tak... To je obdivuhodný, ale myslím, že těch případů bylo strašně málo. Že člověk nějak to nevydrží a podléhne. Já jsem měl tu kliku, že jsem nikoho nenamočil. Já jsem byl namočený do toho. Nikdo kvůli mě nebyl zatčen, nebyl zavřen a nebyl odsouzen. To jako mám takový klidný svědomí. Já jsem si myslel, že u toho soudu tam, že se to projeví a to byla blbost naprostá. Kučera je a do životí, černohorský myslím 21, týr 18 a ten 15 let, jo. Tak takhle jsme skončili. Tak začal jsem v tom domečku, pak byla Pankrác. Po Pankrácích byly Kartouzy, Valtice. Potom teď nás přesunuli na Mírov. Z Mírova nás odvezli do Leopoldova. A z Leopoldova jsem se dostal na Bitis, do toho uranového lágru, že to je všecko. Mám takové nedostatečně muklovské vzdělání, neznám bory z těch pevných věznic a neznám i lavu. Když jsem byl potom na Mírově, tak tam jsme viděli z Mírova do takového lesejka, do takového háje a tam byla myslivna na takovým palouku. A já jsem měl touhu podívat se z té myslivny na ten Mírov, takhle obráceně. První ženu jsem potkal mezi svými známými v Praze. Tato se mnou vydržela přes 8 let a pak se rozvedla. Každej se na tu ženu nějak upne. A veškeré jeho přemýšlení je, až se dostane ven, tak budeme dělat tohle, já nevím co, že? A to je vlastně jeho taková náplň toho přemýšlení. A to teď najednou všecko mu vybouchne. Celá talenta, taková nějaká vysněná budoucnost je v troskách. A s tím se musí prokousat a to je teda zatraceně těžký. Takže nás naložili na tom Mírově zase ty velké tresty do autobusu a odvezli nás do Leopoldova. Tam přijela nějaká šťára z ministerstva vnitra a jsme nevěděli samozřejmě nic, nějaké noviny nebo nějaké zprávy, to tam neexistovalo. A ty šťáry vždycky si zvali nějaké ty vězni na nějaký takový pohovor. A když jsem odcházel, tak mi řekl, sedláček, nemyslete si, že teď, když stali na Gotwald zemřeli, že se něco změní. A takhle my jsme se dozvěděli, že zemřel Stalin a Gottwald, jo. Ač všichni pláčeme, ač truchlí celá zem, on říká, soudruzi, čest práci, hlavu vzhůru. Vy jste to rozkázal, vy rozkaz provedem. Tak my jsme byli propuštěni v tom květnu v roce 60. Nás naložili do toho vlaku a teď jsme přijeli ta parata naše na Vilzeňák. A tam jsme vylezli, tam jsme se rozloučili a teď jsme se tam na tom Vilzeňáku motali. A teď se nám nějak nechtělo dát do svobodného světa.
To jsme neviděli, co nás čeká, neznali jsme nic, neznali jsme peníze, neznali jsme, kde co je, co stojí. A tak jsme se rozloučili, popřáli si všecko nejlepší a zase jsme se někde jinde kousek dál setkali a zase jsme se chvíli kecali, zase jsme se rozloučili a takhle jsme se tam motali asi hodinu. Já jsem hledala nahoře, tady máš tohle, co to je? To je Štefánik. To je řád Štefánika třetí třídy a ten už neexistuje, to byl federální řád ještě. To jsme dostali v 91. roce od Havla. No za takovou, za výdrž, za slušné chování a za takový, že jsme válčili. Ještě pořád. Mně jaksi vadí, že lidi si nějak neuvědomují, že jsme svobodní. Co to znamená? A že si to nějak neváží a neuvažují, kolik lidí za tu svobodu zaplatilo svými životy a svým utrpením. Já už to mám v krvi jako od dětství. Chtěl jsem být vojákem. Já už jsem byl maličký, takový jsme přijeli do Prahy, tak tady teta mi koupila uniformu, víte, nábožnickou a měl jsem šavličku takovou dětskou, víte, a prostě. A když se objevili někde vojáci, tak já jsem tam musel být taky, víte. Já jsem se narodil v Polsku, protože můj otec byl učitel, víte, a on takhle cestoval po světě. Můj otec byl národnosti ukrajinské. On bojoval za Rakousko-Uherska, samozřejmě proti Rusku, a on bojoval proti bolševikům a proti Polákům. Víte, bolševici likvidovali veškerou takzvanou inteligenci. Pokud ho nezastřelili, tak ho vězli na Sibiř, víte, nebo prostě někam do nějakého toho gulaku. Či nějak schodil okolo, si nějak se tam ochomajitl prostě a jelikož se dozvěděl, že to je učitel, takzvaný inteligent, víte, tak ho chtěli zastřelit. No. Nějak z tomu sešlo, nezastřelili ho. Takže od té doby, víte, to v naší rodině, ten bolševismus, prostě to je zlo, to je ďábelské zlo a já do dneska to nenávidím. Učil jsem se v Tesle. Slaboproudařujte. A právě spojovací vojsko vyhlásilo prostě, že zakládá školu pro spojovací mechaniky. No tak jsem narokoval v 47. roku, 1. října jsem narokoval do turčanského svatého Martina. Víte, v 50. roce přišly platnosti ruské předpisy a to já jsem znal, říkám, aha, tak to je konec, víte. Navíc jsem tam vždycky zmizel nějaký důstojník, kterého jsem znal, víte, prostě jako trpěč. Lidé už mezi sebou už nemluvili tak jako, víte, tak nějak upřímně a nějak nahlás, víte. Víte, já jsem poslouchal Svobodnou Evropu celou dobu. Já jsem přijel do americké armády a bojoval proti tomu takzvanému sovětskému svazu, protože já sovětský svaz neuznávám. Komunismus je nebezpečný svou ideologií jako taková, víte. Vemte si, on má pěticipovou rudou hvězdu. To znamená, ta pěticipá hvězda znamená pět světadílů. A ta ruda barva, to je krev, to je, oni hlasili světovou revoluci. Oni měli zájem ovládnout celý svět. Začal jsem prostě poznávat lidi, tak nějak, kdy už nějaký ty kamarády jsem znal, prostě jako tykali jsme si spolu, tak dále scházeli jsme spolu, víte, říkám, chlapci, já odejdu pryč, kdo chce jít se mnou. No tak vytvořil jsem pětičlennou skupinu.
Odjeli jsme autem z Trenčína, jsme jeli do jedné vesničky u Žiliny, kde jsme měli dostat zbraně. Byl to známý člověk, byl velice nadšený, že jsme tam přišli a řekl, zbraně budou. No a v tom se otevřeli dveře a ze samopalama ruky hore. No tak jsme dali ruky hore a tím to skončil. Já jsem dostal za to 20 let. Seděl jsem 8 let a 4 měsíce. Vojenský řád a jedna jedna říká, že každý voják, který se dostane do zajetí, má za povinnost aspoň dvakrát se pokusit o útěk. O útěk. Jilava to je věznice, je to bývalý klášter. A kostel byla normálně civilní. Naše dílna a Krejčovská byla nad zakreslí. Připravili jsme útěk. Odendali jsme jedno prkno u podlahy a tam bylo plno ty různý sutě, takže prostě jsme to vynášeli a házeli jsme to do komína. A v ten den D prostě jsme to využili, prorazili jsme prostě ten zbývající cihly, víte, ty padaly dolů, dělali to kravál, jo, prostě. No a já jsem skočil dolů, víte, a tam byli dva ministranti, malí kluci, jo. No a v tom přišel farář a já jsem mu říkal, aby byl ticho. A on říkal, ne, a víte, šel do kostela a já, když jsem chytil za kliku, tak on mu to si klíčil. A šel to oznámit. Takže za chvíli přišli, víte, prostě a zampalama s pistolema, asi tam bylo asi 7, víte, no, svazali mi ruce dozadu, dostal jsem tam taky samozřejmě do toho, do huby, jak se říká, víte, no a tak se mě vyváděli přes kostel, lidi koukali, protože mi tekla krev, tak lidi koukali, no a prostě do věznice. A dali mě do temnice. Seděl jsem tam měsíc a tam je právě zmlátili do bezvědomí, slikli do náha, víte, a do bezvědomí. Tam právě, tam poprvé teprve jsem ochutnal, víte, co to je, jako bolševismus jako takový. Přísaháme! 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 Po té měsíci jsem odjel do Jáchymova na Uranové doly a tam jako zachránil, protože tam bych měl byl peklo. Po každém vyfárání ze směny, tak do 5 řád se nastoupilo celá ta směna, víte, a ty bachaři ho spočítali. A já jsem byl dlouhý, já jsem měl takový nohavice od kotníku, víte, či, a když máte 20-stupňový mrazy a stojíte tam třeba 2-3 hodiny, i po noční, víte, paní, to bylo jedno, my jsme byli ve Vrhelové lidské společnosti, my jsme byli čísla, my jsme neměli jména, takže jim to bylo úplně jedno. Říkám, to byl opravdu zločinecký systém. Když mě transportovali do toho Leopoldova, to bylo v zimě, v Antonu. Víte, v Antonu jsou takové ancliky, že akorát tam jste ve stoji, tam si nemůžete ani sednout. Sám jste ve stoji a jsem měl svazené ruce. Z Prahy až do Leopoldova jsem takhle stál v zimě a svazené ruce. Měli jsme zastávku v Olomouci, to nás vyvedli z toho ven, víte, prostě jako dopotřinek. Já jsem necítil ruce. Byl jsem tak zmrzlý, že jsem necítil ruce. Necítil jsem ty ruce, to jsem brečel. A brečel jsem, když jsem odcházel z Leopoldova. Když mě propustili, tak jsem se otočil na tu pevnost, víte, a tak mi tekly slzy. Já jsem hrdý, že jsem voják. A já dávám armádu co do hodnot na první místo ve státě. Protože to jsou lidé, kteří jsou ochotní za tuto zem zemřít. Dneska si málo kdo uvědomuje, že za tuto zem, ve které žijeme, byla prolita krev.
Vemte si ty legionáře v Rusku, prostě v legionáře v Francii, v Itálii, ty bojovali za samostatnost. Ty nebojovali, že jim dá někdo jako peníze, jako dneska, když posloucháte, že voják z povolání to úplně by člověk zvracel. Víte, řekne, když se ten redaktor optá, co vás k tomu mělo, že jste šel do Jugoslávie. No, peníze, to není voják, to je žoldák, rozumíte, to voják nikdo nesmí říct. Toto je deska popravených důstojníků komunistickým režimem. Všichni tyto lidé, tyto popravení, byli rehabilitováni. To znamená, že se jedná o justiční vraždy. Opakuji, jedná se o vraždy. A bývá zvykem v každém normálním státě, kde vládne spravedlnost, že vrazi jsou chyceni a potrestáni. Ale tady v našem případě to nějak nefunguje. Jak víte, jednalo se o takzvaný třetí odboj. Představte si to, že parlament neodhlasoval třetí odboj. Odhlasoval první odboj, víte, druhý odboj odhlasoval, až to bylo proti Německu, že ano? Ano, ale třetí odboj proti komunismu se neodhlasoval. Proč? Proč tam to parlament neodhlasoval? Byli výborní lidi. Tatínek byl středoškolským profesorem. Maminka, jak to tenkrát bylo normální, byla takzvaně v domácnosti, že starala se o domácnost a o děti. Dětství jsem měl šťastný, že až do roku 38, že pak přišla válka, pak už se všechno měnilo a bohužel skončilo to všecko špatně, jak s naší rodinou, tak i s tou širští rodinou. Na gymnáziu byl jsem v Kvintě, no a poněvadž jsem byl vychován v lásce k Bohu a vlasti, tak potom v roce 39, když přišli Němci, no tak díky zase mýmu tatínkovi jsem se zúčastnil tady toho odboje proti nacistům. Pak byla Heidrichiáda, že rok 42, to jsem maturoval. A po maturitě tak jsem částečně byl nasazen, částečně jsem tam šel sám jaksi. A nastoupil jsem v ČKD v Libni, kde se hlavní výroba byla válečná. Takže až do konce války jsem nosil podrobný a jaksi spolehlivý zprávy o celý výrobě tam. A všechny zprávy, které za něco stály, tak ty šly do Londýna, no a tam zase je použili pro spojence, pro sebe a tak dále. Rozhodl jsem se, že půjdu do vojenské akademie. No a tam jsem šel a tam jsem studoval. No sice ne v Písku jako v té písničce, ale v Hranicích na Moravě. No a stal jsem se poručníkem. No byl únor, řeknu vám, a to je pravda, když jsme stáli na tom hřišti ve vojenské akademii při tom vyhrazení a hráli hymnu. No a tak mě napadlo, kde budu za rok, jestli budu za hranicema, nebo v kriminále, nebo mrtvej. Soudruzi, být dobře připraven na boj. Umět křížit plány nepřítele.
To je povinností každého příslušníka armády. A jedna z důležitých složek, která nám má v tomto pomoci, je právě mlčenlivost. Situace v té armádě ta byla strašná, že poněvadž komunisti všechno postupně dostali do rukou díky panu ministrovi Svobodovi, že tak jsme prostě chtěli organizovat ty demokraticky smýšlející důstojníky, že měli jsme tady způsob, že jo, předávání zpráv, šifry a tak dále. Na těch západních hranicích, tak tam došlo k prozrazení části té skupiny, co převáděla. Takže tím tady na těch pár nás přišli, že nás zatkli a ten výslech trval od té soboty asi od 8 hodin do večera, do 4 hodin do neděle odpoledne. A pak mě odvezli na ten domeček, na ty Hradčany. No a pak od pondělka začaly ty výslechy a to jako bylo denně a ve dne v noci a bylo to ošklivý. A hlad a žízeň a bytí a všecko tohleto a teďko ty otřesný hygienický poměr, že jo, tak to bylo středověk, že jo. No, já dobrý den, když jsem řekl tomu správci, to byl nějaký pergl, strašný sanista, o toaletní papír, tak počal máte prst, no, tak víc vám nemusím vyprávět. A teď, jak jsem vám říkal, že je to někdy otázka fyzické odolnosti, že já, no a taky náhody a štěstí, že no, když vám to vůbec nemyslí, když třeba kolik dní vůbec nemůžete, nesmíte spát, že, nebo nejenom, že jste vyhládla, ale třeba kolik dní vám nedají pít, tak si dovedete představit, v jakém stavu ten člověk je, že, no a tak pak nelze někomu zazlívat, že třeba něco, jak se říká, pustil, co by jinak jako neudělal, že, no ale byli lidi, že vydrželi skutečně věci, které jako by člověk řekl, že se vydržet nedají. My jsme byli plukovník Korda, kapitán Kouřil a já, tak jsme byli odsouzeni podle paragrafu špagátovýho, jo, to bylo vyzvědačství, paragraf 5 a odstavec 2, to byl trest smrti. Ale oni potom nám dali takzvané polehčující okolnosti, jo, byl odboj za války a dosavadní beztrestnost, že na to, takže Korda a já jsme dostali do životí a ten kapitán Kouřil 20 let. Na Bory nás přivezli autobusem, který měl tabulku zájezd Avie, jo. A tam to přivítání bylo ošklivý. Tam bylo pár starých bacharů slušných a jinak to všecko ostatní, co byli ty noví mladí, tak to byli hajzlové až vrazy. Tam se stala rada vražd, teda přímo v té věznici. 16. nás tam přivezli a 21. září na svoje narozeniny jsem měl první návštěvu v kriminále a přijela maminka, no a to víte, jaká to byla návštěva, že, no a řekla mi taky, no a to jsem si nemyslela, když jsem tě před 26. lety přivedl na svět, že za tebou půjdu jednou do kriminálu jako za vrahem. A byl tam jenom jeden bachar a byl báječný. No. A maminka přivezla balíček na ty narozeniny, tak jsem tam měl půlku dortu a nějaký takový dobroty ještě. Ten bachar to vzal a choval se slušně, maminka plakala. Ne? A když mě dával na celu, tak mi řekl, já to nechám u sebe a vždycky, když budu mít službu, tak vám něco dám, jinak by vám to sebrali a já bych měl ještě malér. Jo. A to je jenom ukázka toho, že i v takových poměrech tak mohli lidi zůstat lidmi a nebejt
dobytkové a vrazy. Vězňové vyráběli pro svý potěšení anebo pro potěšení svých blízkých různé věci z chleba. Tohle to je z roku 1949 na Pankráci a to jsem dělal já, ale podle vzoru, který tenkrát tam se dělali. Tady ten košíček je upletený z nějakého telefonního drátu nebo z bužírky, ale tyhle ty kvítka, tak ty jsou z chleba. A tady mám další křížek jako ze slonové kosti. Je to z kusu hovězí kosti a udělal to taky kapitán Antonín Kouřel. Nás potom vybrali ty důstojníky z tresty o 10 let nahoru a odvezli nás do Leopoldova. No a to byl vyslovený likvidační tábor. To byly takové výroky. Tady zdechnete, odsaď vás vynesou nohama napřed a podobně. A dělali skutečně všechno pro to, aby jsme takhle skončili. První kontrola zdravotní tam byla v srpnu a přijel podplukovník doktor Obermajer, to byl šéf lékař zdravotní služby ministerstva bezpečnosti. A byl spolužák Honzy Šmída z univerzity. Jo, spolu studovali. No a ten tam přijel a teď ho viděl. No a co? A jo, to víte, rozpaky, že jo, takovýhle asi. A Honza, než to byl sekáč, tak mu řekl, vy jste stejný jako nacisti, já jsem byl za války na Pankráci a tam jsem se měl lepší než to. Jo, a teď mu to tam všechno vyčet, ty trestní dávky, tuberáky, žádný léky a nic. Jo, ty nejdřív na něj začal rvát, jo, a mu řekl, nervy na mě, jo, mě je to jedno, jo, ale tohle co to jsou zločiny proti lidskosti a jenom vy si tohle co vypijete a budete za to vyset, vy hajzlové, a prostě dal mu to ze vší parážu. A na základě toho, tak pak bylo to vážení vězňů a začali jsme mít vycházky, jo, a dokonce nám dovolili i poslat domova balíky, aby jsme se dostali z toho strašného stavu. Tak tohle nás zachránil ten zákrok. A jinak vám můžu říct, že prvně jsme se koupali na Mikuláše. Přivezli nás 18. června, ale prvně nás přivedli pod sprchy s teplou vodou 6. prosince 1952. Maminka moje umřela 9. září 55 a teprve na jaře 56, když už uplynulo toho půl roku, tak přišel bratr na návštěvu a řekl mi, že maminka zemřela, jak se to všechno seběhlo. No, tak to je jenom ukázka taky socialistického humanismu. A přines mi fotografii tady, tu, co je tady. A Pachar řekl, no tak dobré, a dajte mi ju. A já, když jsem tam po práci přišel, tak mi zvítěz o slavným úsměvem řekl, že ta fotografia nebyla povolená vydat, ale len ukázat. Byl jsem začen 21. května 1949 a propuštěn jsem byl 9. května 1960. Takže 11 let jsem si odpíkal a když mě zavřeli, tak bylo mi 26 let. Byl jsem poručíkem, lítal po svičáku, kypící zdravím, že jo. Teď jsem byl troska, že zralý na invalidní důchod, ten mi ovšem nedali, že jo. No a dali mi, poněvadž to byla tubera, tak mi dali 370 korun měsíčně, že jo. Po dobu, kdy budu doma, že jo. No, tak byla sama, no já jsem byl taky sám, vzali jsme se. Měli jsme se rádi. No. Vyšinil jsem 4 děti, nejmladšímu byli tenkrát 2 roky a nejstaršímu 11, byli to 3 kluci a 1 holka. Řád Bílého lva, 3. třídy, nejvyšší státní vyznamenání za účast ve 2. odboji za války a za účast
ve třetím odboji po válce, druhý protinacistický, třetí protikomunistický. To je asi taková zákonitost, že když někdo se postaví jednou proti zlu, tak se proti němu postaví třeba po druhý a po třetí. Prostě člověk, který miluje svobodu a ctí svobodu druhých, tak musí riskovat a někdy to nevyjde a někdy to stojí život a nebo léta kriminálu a utrpení, že ale nakonec vždycky ta pravda má ten vrch. Pořád někdo chce dělat nějaké tlusté čáry, ale co pak je možno dělat za vraždou a za tím, co se v 50. letech dělo, dělat nějaké tlusté čáry, to přece není možné. My se sem nějak nehodíme, my tady pořád proti něčemu, jako proti větrným mlýnům, a on se nikde nic neděje, ona není vůle ze zhora, aby se to nějak vyřešilo. Nechtějí vůbec uznat tu zločinnost, že tady co byla strašná, že to je zase slabost, naše slabost demokracie, že se s těmihle těma hajzlama nedovede vypořádat. Že? Odpustit ano, ale zapomenout se nemůže. My jsme měli, jako političtí vězni, jsme měli na rukavách bílé pásky. Bílé pásky. Lidé, kteří byli odsouzeni k trestu smrti, měl bílý pásek a takový červený kroužek. Tak si představte, že dneska jsem na procházce a vidím tam mladýho člověka, má červený kroužek. A jdete druhý den nebo třetí den, víte, a ten člověk už tam není, byl popravený. A já mám právo jim o to odpouštět? Ne. Nemám právo na to jim odpouštět. Neodpustil bych jim to. Ne. Jsou to zločinci a patří před soud.